Přátelé, všechny vás vítám u dnešního videa. Dneska to bude zase unboxing. Doufám, že jich ještě nemáte plný zuby, nicméně myslím si, že je fajn, že vidíte, co najdete uvnitř kufříků zbraní, který si chcete koupit. Kufříků, papírových krabic, sáčků, čehokoliv, v čem je naš dodavatelé nám dodají přímo na pult. Dneska to bude něco trošku jiného. Myslím si, že o těchto z těch zbraní, s tím logem, s tím názvem, což je Bull Armory, se toho zatím moc neví a myslím si, že je to škoda. Takže dneska si představíme tohle, což je jejich verze Trophy a je to opravdu paráda. Obsah toho kufříku je především pro milovníky 1911. Já vím, spousta lidí by teď řeklo, 1911 má být v 45, 1911 může být jenom od Coltu, jenom od Springfieldu a tak dále, tak dále. Věřte mi, že Bull vynaložil spoustu energie, spoustu zkušeností a spoustu peněz do toho, aby tyhle zbraně vypadaly a chovaly se velice, velice dobře. Tahle verze, což je verze Sol Trophy, je udělaná tak, aby mohla konkurovat ADCčkům, STIčkům a tak dále, tak dále. Zkuste sami, pokud budete mít tu možnost. Za mě je to za prvý kráska, což uvidíte za chviličku, a za druhý samozřejmě velice schopná pistole. Kromě toho, že dostanete takovýhle pěkný kufřík, který samozřejmě za tu cenovku bych čekal, že tady bude, tak dostanete i týmovou čepici a týmový trikot, což si myslím, že je od nich šlechetný, nicméně o tom se tady bavit nebudeme, budeme se bavit o tom, co je uvnitř, takže pryč s tím a můžeme se vrhnout přímo dovnitř. Kufřík pěkný, bytelný, stojí, leží, skáče, kleká si. No, posuďte sami, v okamžiku, kdy to otevřete, tak na vás dechne opravdu krásná 1911, která nám trošku zavádí ještě ta čepice, která má samozřejmě spoustu výhod, doplňujících to, že je opravdu hezká. Nicméně, co dostaneme kromě té čepice a toho trikotu, máme tady 3 zásobníky, 2 takhle vedle, jeden uvnitř, jsou to zásobníky na 10 ran, jelikož je to jednořadá verze, není to jako STIčko dělá ty dvouřady. I Bull má dvouřadý, ale tohle konkrétně je jednořadá. Potom tady máme možnosti výměny tyhle zadní části těch nastavitelných měřidel. Máme tady vratné pružiny, které nám samozřejmě umožňují potom si trošičku víc hrát s tím zpětným rázem, 11 librová a 9 librová. A máme tady i čištění, který je vlastně dělaný moc pěkně. Pokud se nemýlím, tak ten protahovák je udělaný z kovu, není to žádný plast. A ten kartáček je taky sám za sebe velice pěkný. Nicméně nás bude samozřejmě zajímat tato kráska, můžeme jí věnovat pár pohledů, protože si myslím, že se to zaslouží. Jediný co, vytáhneme zásobník a zkontrolujeme, že je všechno v pohodě. Tak, co bychom si o ní mohli říct, jenom takhle na začátek, abyste věděli, o čem je tady vlastně řeč. Jak jsem říkal, ta pistole je v 9, to znamená 9 mm Luger, je to udělaný proto, jelikož zpravidla všichni soutěžejí s 9, jelikož proč s něčím větším, tady v České republice to není úplně tak obvyklý. Máme tady zvětšený vypouštěč zásobníku, zároveň spodek je pěkně takhle vyfrézovaný kvůli tomu, abyste se tím zásobníkem vždycky trefili na to správné místo, což si myslím, že je super. Máme tady samozřejmě speciálně upravenou spoušť, kompletně celý odlehčený a taky to pěkný vroubkování, který je samozřejmě především estetického charakteru, ale díky tomu s tím můžeme operovat, jak budeme chtít. Ta spoušť je mimochodem fakt fantastická. To spasování je věc, která se hodně řeší u těch Bullů. Myslím si, že čím novější zbraně, čím novější je ta výroba, tak tím lepší to spasování je, což je samozřejmě super. No, nebudeme se dál zdržovat různýma detailama. Určitě si na tuhle pistolu uděláme představení jako takový, takže se nemusíte bát, že by vám něco uniklo. Přátelé, to bude pro dnešek všechno. Podívali jsme se, co se nachází uvnitř balení, je toho tady spousta a především ta pěkná pistole. No tak jo, někdy příště. Ahoj.